Dobrý den. U nového dílu pořadu Bles Podcast vás vítá Sandra Novotná. Poruchy příjmu potravy jsou téma, které naší společností v posledních letech rezonuje čím dál tím víc. O tom, co všechno pod ně spadá, jak je léčit a jak jim případně předcházet, si dnes budu povídat s přední českou psychiatričkou, vedoucí Centra pro poruchy příjmu potravy na Psychiatrické klinice První lékařské fakulty Univerzity Karlovy a Všeobecné fakultní nemocnice profesorkou Hanou Papežovou. Dobrý den. Dobrý den. Paní profesorko, na úvod, jak jste se vlastně k tomuto oboru dostala? Protože vy se mu věnujete od 80. let, hmm. tuším. Bylo to proto, že třeba to téma bylo ještě takové jako neprobádané, nevěnovala se mu dostatečná pozornost? Nebo třeba tam hrál roli i nějaký osobní faktor, že třeba jste měla zkušenost s někým, kdo poruchou příjmu potravy trpěl? No, v podstatě obojí, ale hlavně, že to bylo takové téma, o kterém se tady moc nevědělo. Mm -hmm. Takže jste se rozhodla, že. Bylo to zajímavé a dostala jsem se na to oddělení pana docenta Faltuse, který vlastně to oddělení tenkrát vedl, a tak mě to zaujalo. Něco nového. Říkáte ale, že tam hrál roli i ten osobní faktor. Můžu se zeptat na tohle? Hodně osobní. Měla jsem kamarádku, která trpěla poruchou příjmu potravy, anorexí mm -hmm. v mladém věku, když jsme byli na střední škole. Mm -hmm. Vy často říkáte o pacientech s poruchou příjmu potravy, že se ten jejich život smrskne na talíř. To je taková jakoby, uh, zkratka. Můžete to trochu rozvést? No určitě. Uh, to, to teda neříkám původně já, Aha. to říkají naše pacientky. Mm -hmm. A je to tak, že vlastně to myšlení se svrkne na ten talíř. To znamená, že myslí na to, co budou jíst, jak budou jíst, případně jak tomu jídlu uniknou, nebo kde seženou to nejzdravější jídlo a podobně. Takže... V podstatě všechny ostatní zájmy, všechny ostatní vztahy tím trpí. Mhm. Takže přichází i nějaká pak sociální izolace, protože to jídlo je vlastně to jediné, co hýbe tím jejich světem. Taky, ano. A já už jsem říkala v tom úvodu, že vlastně to téma, které čím dál tím více rezonuje, čím dál tím více objevuje. A je to proto, třeba, že se to víc otevírá, nebo je tam i ten faktor, že přibývá těch pacientů? Zase obojí. Mhm víc třeba přichází mužů, právě protože se méně bojíte té stigmatizace, mm -hmm. takže tam to číslo hraje taky roli v tom, že se přijdou k léčbě, ale jednoznačně problém velmi narůstá. Mm -hmm. Či myslíte, že to je? Nebo čím vy to asi tušíte, předpokládám, orientujete se v tom oboru. Jsou to třeba i sociální sítě? Ten tlak, který se na nás hrne, takové to ideální tělo, to mě vždycky předženete, jo, jo. jo, Sociální sítě, tak dřív, když jsme přednášeli před těmi dekádami, tak jsme vlastně říkali, že to je taková touha být modelkou a že když v 80, po 89. po otevření hranic vlastně přicházely ty různé diety a různé časopisy, které prostě jednoznačně spojovaly úspěch ženy s jejich štíhlostí, tak tehdy to bylo vlastně být modelkou, být štíhlá, rovná se být. Být spokojená Uspěšný. a úspěšná žena. No a v současné době, jak jste už naznačila, je to, jsou to sociální sítě, které vyvíjejí tlak na čím dál tím mladší populaci a vyvíjejí tlak na teď, teď propagovanou zdravou výživu a zdravý životní styl, který, když je vlastně vzatý a Nějakým patologickým způsobem, extrémním způsobem, tak vlastně může přispět k rozvoji poruchy příjmu potravy. Mm -hmm. Byla byste třeba, třeba proto nějak regulovat sociální sítě, nebo já nevím, do určitého věku, třeba ideálně zakázat dětem přístup k sociálním sítím? Tak určitě regulovat u těch nejmladších, mm -hmm. hlavně na co se vlastně koukají, protože některé, některé ty zprávy jsou opravdu toxické. Naše možnosti je regulovat jsou opravdu omezené. Takže třeba máme případy, kdy pacientka píše z oddělení, jaký tam trápíme rohlíky, což je opravdu vymyšlené a, a dává to na ty sociální sítě, což odradí třeba některé ty mladé lidi z, z další léčby a může je to opravdu poškodit. A takových příkladů máme vlastně plno. A když bychom chtěli Omezit vlastně tuto zprávu, tak je to hodně těžké. Není to jednoduché. Hmm. Říkala jste, že těch pacientů přibývá poměrně razantně. A jaké je tedy to procento populace, které se potýká s nějakým druhým typem poruchy? Tak Mluví se o dvou, o třech, o šesti procentech. Záleží na tom, jakou populaci, populaci sledujete. Hmm. Většinou se mluví o rizikové populaci, jenomže ta riziková populace je čím dál tím širší. Ta čísla jsou čím dál tím vyšší, v dekádách docela narůstají, v posledních dekádách hodně. Říkáte, mm -hmm. že je to čím dál tím širší, asi je to věkové mm. spektrum. Já taky, co by like, bych řekla, že to nejčastěji týká samozřejmě dospívajících dívek, mm -hmm. na které ten tlak vyvíjen velký a možná ta psychika ještě není úplně, je taká křehká, není není úplně dospělá, vyvinutá, řekněme, ale ono se to prý velmi snižuje, ta věková hranice. Tak jakých dětí se to může týkat? Jakoby jaká je ta nejnižší věková hranice, kde už může takový problém nastat? No, může nastat opravdu v raném věku. Může být spojený pro, je z, třeba s rysy autistického spektra, může být vlastně spojený s to, čím říkáme tou obrovskou oblasti komorbidit, další, další, nějaké problémy vývoje, neurovývojové. Takže to je ta, to, ten posun do toho mladšího věku, ale my máme i posun do staršího věku. Takže nám poslední mezinárodní konferenci se mluvilo o poruchách příjmu potravy začínajících v Takže vlastně jaké jsou, jaká jsou specifika u žen v klimakteriu, u kterých vlastně vzniká porucha příjmu potravy. Mm -hmm. Když jsme se bavili tedy, ještě se vrátím k těm uh, mladším dětem, malým dětem, hmm. uh, jsou to třeba i děti, děti předškolního věku už? No určitě, určitě. Už, už třeba ve školce je možné se potkat? Ve školce, ano. My se vlastně i v prevenci posouváme hmm. čím dál těm mladším dětem a i ve školce je šikana kvůli nadváze, nebo prostě děti se děti se k sobě ne vždycky chovají úplně eh, tolerantně a hezky. A ta šikana tu vidíme, že se týká i jídla. Mm -hmm. Vy jste už zmínila, právě se to posouvá i do těch hmm. jakoby, starších mm -hmm. věkových kategorií k ženám, asi především ženám třeba středního věku, ženám v klimaktériu. Tam mě to možná překvapuje ale ještě víc. Říkám si, proč? Proč dospělá žena? Co jsou třeba ty spouštěče? No většinou ty spouštěče... Jsou vlastně nějaké, nějaké traumatické zážitky nebo stresové zážitky, které ta žena nedokáže řešit jiným způsobem. Tak často jsou to rozvody, často jsou to nějaké rozchody, často to můžou být konflikty s dětmi. A, a v tom vyšším věku strach ze stáří, tak víte teď, že taky taková ta, ten, ta obava ze stáří, jako, že. Ta stáří je takové stigma téměř, stárnout je, je velmi nepopulární a, a takže, takže strach ze stáří, ze ztráty prostě té, té ženské přitažlivosti a to všechno, co se o tom teď vlastně povídá a čeho vlastně média varují. Vy jste už říkala, že se přiznává k poruchám příjmu potravy čím dál více mužů. V posledních hmm. letech. Platí tedy pořád takové to, že je to jeden muž na deset žen, nebo už se to nějak my, vyrovnává? Hmm, my ty křivky nemáme, že by vyloženě u mužů tak stoupali, jako u těch žen, ale rozhodně třeba v, v klinické praxi, ambulancích a při hospitalizacích máme mužů víc. Hmm. Jsou třeba jiné ty druhy poruch příjmu potravy u mužů a žen? Jako myslím, že třeba u žen je to častěji anorexie, u mužů zase jiná porucha. Je ne. to tak? Ne. Je to muži mají stejně anorexy, stejně bulími, stejně psychogenní přejídání. I když tam ty poměry třeba mezi muži a ženami můžou být lehce jiné. Anebo se ty poměry můžou měnit u těch nejmladších a, a pot, později, jak se, se trochu vyvíjí ty jednotlivé poměry mezi muži a ženami. Mm -hmm. Spojuje něco pacienty s těmito poruchami? Asi se nedá samozřejmě úplně zobecnit, že by byl jeden nějaký ideální v vzorový pacient, ale. Jsou tam často nějaké společné rysy, mě třeba napadá nevím, nedostatek sebedůvěry nebo nějaká snaha o prostě dokonalost. To vás dopadá dobře, <laughs> protože jedním z takových vedoucích rysů patologických je vlastně právě nedostatek sebedůvěry a nespokojenost vlastním tělem. Ten nedostatek té sebedůvěry se najednou smrskne na, ten, na, ten, na tu pozornost věnovanou tomu, tomu zevnějšku, na to vizuální. A snaží se tím vlastně tu svoji nejistotu nějakým způsobem uh, uh, zvládnout. A tak my tomu říkáme maladaptivní. Mm -hmm. Co se přesně děje v mozku uh, takto nemocného člověka? Protože jasně, na začátku je tam nějaká ta touha potom v úhozovkách mm. dokonalém těle. Ale oni už pak často překonají uh, tu hranici nějaké té, mm. řekněme, líbivé štíhlosti. Ale nevidí to. Sami to vlastně nevidí. Vidí se asi úplně jinak v tom zrcadle. Vidí se tlustý, hmm. teda u anorexie. Hmm. Takže vlastně to, co říkáme i pacientkám, čím mají nižší váhu, tak je to riziko, že se začnou vnímat silný, tlustý, oni říkají. A vlastně to je velké riziko pro to, aby se úspěšně vyléčili. Protože když se cítí silnější, tak vlastně příblíhat nechtějí. A ta... Potrava to přibrání je vlastně ten lék na tuto nemoc. Mm -hmm. Takže je to opravdu tak, že oni se podívají do zrcadla a nevidí tam to už třeba velmi vychrtlé tělo. No, e, není to u všech tak, mm -hmm. ale v podstatě s tou malnutricí, s tím nedostatkem výživy se e, změní to vnímání vlastního těla, ale mění se i jiné faktory vnímání, jako třeba přestávají vnímat hlad, přestávají vnímat chuť, přestávají vnímat vlastně sytost a všechno, všechny ty pocity vnímané vnitřní jsou vlastně nějakým způsobem poškozené nebo potlačené. Vlastně známkou toho léčení nebo vyléčení je to, že člověk začne vnímat ty vnitřní potřeby, které jsou ještě daleko širší než tyhle základní. Jak bychom měli poznat, že se třeba našim blízkým, že s něčím takovým bojují, ať už jde o naše děti, Kamarády, partnery, dejme tomu. Co jsou ty varovné signály? Protože přece jenom jsou to poruchy, které ti lidé velmi často, velmi dobře hmm. skrývají. Ano, někdy je skrývají třeba 10-15 let v rodině, hlavně třeba bulimi, o které nejde tolik o změnu, změnu té hmotnosti. Ale tak většinou je to nějaká změna vztahu k jídlu, takže vyhýbání se jídlu nebo nějaké způsoby, které předtím u těch dětí nebo u těch dospělých nebyly, tak nápadné. A potom je to taky, jsou taky změny nálady. Třeba větší labilita nálad, větší uh, úzkostlivost. Takže ten člověk se i mění. A ty rodiče, kteří mají s těmi dětmi dobrý vztah, tak by to mohli poznat. Kdy je potom už vhodné vyhledat tu odbornou pomoc? No tady asi bychom si měli zapamatovat, že co nejdříve ale opravdu odbornou pomoc. Mm -hmm. S tím nárůstem vlastně té problematiky se nabízejí i některé alternativní nebo neúplně specializované pomoci, které vlastně mohou prodloužit tu dobu, kdy vlastně ta nedojde k nějaké změně vztahu k tomu jídlu. Mm -hmm. Z vaší zkušenosti chtějí <coughs> se ti lidé sami léčit, protože také se měla ve svém okolí člověka, který trpěl mm -hmm. mentální anorexí a že si to vlastně on vůbec neuvědomoval, vůbec si to hmm. nepřiznával. Takže i když my jsme mu říkali, hmm. že jako by bylo dobré s tím něco dělat, tak vlastně se tvářil, že ne, že nemá problém. Hmm. Tak to trvá docela dlouho, hmm. než ten člověk je schopný si to přiznat. Právě proto učíme vlastně ten začátek jeho motivačním rozhovoru o tom tomu člověku ukázat, že, že se něco děje, protože. To vidět určitě nechce a děti to taky vidět nechtějí a, a často to nechtějí vidět rodiče a to si myslím, že je docela důležité téma, že my vidíme už, jak vlastně pracujeme v tom oboru dlouho, vidíme vlastně druhou, třetí generaci, tam, kde se to v rodinách nějakým způsobem vleče nějaké zvýšená pozornost jídlu nebo nějaké patologické vzorce chova, jídelního chování. Hmm. Je pravda, že vy tu dědičnost zmiňujete velmi často. Je to opravdu tak. Je, je prostě pravděpodobnější, že pokud já nevím, moje matka měla nějaký problém s příjmem potravy, že mě se to bude týkat taky. Ano, je to, je to určitě zvýšená. Ty procenta, co se udávají, jsou až třeba 50-80 ale to neznamená, ty procenta nejsou nějakým způsobem fatální. Je důležité, aby ta matka která byla vyléčená, aby byla schopná se normálně chovat k tomu dítěti, aby tam nevznikalo jak to genetické riziko, tak i to, čemu říkáme, environmentální riziko, to znamená to, jakým způsobem tomu dítěti bude ta potrava od dětství předkládána. Mhm. Jak potom ta samotná léčba, když už tedy ten pacient i nastoupí, třeba si ten problém teda i přizná a jak probíhá? No, když už je opravdu motivovaný mm -hmm. k té léčbě, tak ta léčba probíhá jednak tedy realimentací. To znamená, že ten člověk se musí dostat do, nějaké, do nějakého stavu rovnováhy mezi příjmem a výdejem energie. A to trvá někdy dlouho, protože ti naši pacienti jsou často hodně podvýživení. Takže když je motivovaný, tak vlastně ta léčba je celkem přímo čara, ale... Většina těch pacientů třeba je dohnána k té léčbě nějakými okolnostmi, tedy rodiči nebo třeba ženy často touhou podítěti nebo prostě nějakými somatickými tělesnými obtížemi, které, vlastně, které je vlastně ženou do nějakých následků, které už jsou život ohrožující třeba. Mm -hmm. Jak je ta léčba úspěšná? Jak často potom třeba dochází k nějakému relapsu? No, tak léčba úspěšná různě v různých zemích. Mluví se třeba o úplném vyléčení 30-40 Záleží právě na tom, jestli k tomu ještě je nějaká další porucha, problematika. A bohužel je vysoké procento i toho relapsu. Zase třeba jako u závislostí 50-60 prostě se může vrátit. Ten problém zase při nějaké stresové situaci. Takže součástí té léčby je na začátku tam promotivační a na konci vlastně prevence relapsu. Mm -hmm. Vy jste zmínila úplné vyléčení. De? porucha příjmu potravy úplně vyléčit, ano. protože vy to opravdu... Jednoznačně protože, jde úplně vyléčit. Říká se třeba u alkoholiků nebo, nevím, no. drogově závislých, k čemuž bývají tyhle poruchy často přirovnávány. Mm. Takže vlastně to úplné vyléčení neexistuje. Že musíte lidé jakoby opravdu jakoby abstinovat už nikdy se, nikdy se alkoholu nebo jiných návykových no. látek nedotknout, ale že úplně vyléčení nejsou. Od jídla nemůžete abstinovat, takže je to no. těžší samozřejmě. O hodně. Mm. Ale jde se úplně vyléčit. Dneska se o tom hodně diskutuje i s těmi, co to onemocnění prožili. A myslím, že jedno z takových dobrých kritérií je jedna, která normalizace, úprava toho, toho té hmotnosti, ale také jedna, jedna, tak dívka říkala, že se cítila úplně vyléčená, když si přestala to jídlo vyčítat. A to si myslím, že ty výčetky kolem toho jídla, a, a zase to, ta, to soustředění na to jídlo, že to je něco, co, čeho je třeba vlastně se zbavit, aby člověk se cítil volný a mohl se věnovat jiným zájmům a jiným důležitým věcem v životě. Jste třeba se s některými svými pacientkami v kontaktu i, je, i po letech od té léčby ukončené? Ano, jsem s nimi v kontaktu a, a sleduju, jakým způsobem třeba. Potom zvládají život a některé prostě na to vzpomínají tak, že vám poprvé řeknou, co všechno dělali v té době, kdy to vlastně onemocnění tajili. A právě, že se, že to dokázali úplně zvládnout, potkávám je s dětmi a je to, je to hezká práce, když vidíte, že opravdu to onemocnění se dá vyléčit. Takže má to ty šťastné konce. Má to i šťastné konce. Říkáte, že se vám svěřují třeba s tím poprvé po těch letech, co tehdy dělali? Tak zase teda, abychom někomu nedávali návod, ale je něco, co vás třeba překvapilo? No, tak tajné zvracení po skupinové psychoterapii a místa, kde jsem se mohl přejít, kde jsem si mohl nakoupit potravy, jak jsem to skrýval před rodinou. Hmm nebo skrývala před rodinou, mm -hmm. tak prostě takové ty okamžiky, jakým způsobem jsem vlastně tajila uh, tu svoji patologii. Mm -hmm. no, K tomu vlastně třeba, abychom nebyli návodní, ale mm -hmm. nějaké látky, jako jsou třeba projímadla mm -hmm. tak, tak ještě myslím, že je důležité zmínit pocit studu. Ty pacientky, pacienti se často stydí za to, co dělají. Takže ten pocit studu, když se s ním potom nějakým způsobem to zvládnou, tak vlastně to řeknou třeba až po těch letech, že to nedokážou říct v té době, kdy jim můžeme aktivně pomoci. Mm -hmm. Vy jste v nějakém starším rozhovoru zmiňovala, že během té léčby třeba některé asi ty extrémní případy těch pacientů, pacientek, musíte například znovu učit s příborem, což mě vlastně velmi překvapilo, že to může zajít takhle daleko, že už vlastně tak dlouho. Uh, nepřijímají tu potravu uh, klasicky, že zapomenou tu úplně jakoby základní dovednost? Zapomenete základní dovednosti, nejte nejíte teplou stravu třeba, vůbec neumíte. A neumíte vůbec stolovat, protože ti lidé jedí často tajně potom. Mm. Takže opravdu to dochází k tomu, že neumí používat Bydličku. Vycházím jenom z toho, co, co jsem během klinické praxe viděla mm -hmm. nebo slyšela. Mm -hmm. Vy jste to uh, už v jedné z předchozích uh, odpovědí zmínila, ale jak dlouho se tedy dá existovat s poruchou příjmu Vy jste říkala třeba 10-15 let. Mm -hmm. Jak dlouho? Jak dlouho může člověk takhle fungovat? No, to je otázka. Mm -hmm. Existuje ještě jedna kapitola, kterou jsme neprobrali, a to jsou chronická onemocnění. Mm -hmm. Takže chronicky můžete existovat od 13, 14, do 30, do 40, do 50 ale s nějakými následky, my říkáme biopsychosociální, to znamená tělesné obtíže, nějaké vztahové problémy, ve výchově problémy a i třeba v soustředění, a postihuje to i mozek, takže i v, tom, v, to, v té výkonnosti. Takže postihuje to postupně všechny ty oblasti života, které jsou důležité. Mm. A dá se s tím existovat poměrně dlouho. Co se vždycky k tomu dodává v odborné literatuře do předčasné smrti, protože věk člověka je dneska daleko delší než těch 30-40 let, který je ta, což je taková doba, kdy vlastně ti lidé s, tou s tím chronickým onemocněním mohou zemřít na nějakou infekci nebo na selhání srdce nebo na nějaké následky právě nedostatečné odolnosti. Mm. Jak často se stává to, že uh, ten pacient, který se třeba vyléčí z mentální anorexie, bulimie, ale to překlopí vlastně v nějakou jinou takovou hledejme tomu obsesi, protože já sama se s tím setkávám právě třeba na těch sociálních sítích, kdy tam jsou ženy, které se přiznávají k tomu, že si prošly mentální anorexí a tvrdí, že už jsou v pořádku, ale vlastně tam vidíte z mého pohledu až si opravdu obsedantní třeba cvičení nebo hmm. obsedantní vyhýbání se cukru a podobně, což mi taky nepřijde úplně zdravé no to je výborný postřeh, musím říct, protože cvičení jsme ještě nezměnili a jak jsem říkala, zdraví, zdravá výživa a zdravý pohyb, takže my už vidíme zase tu odvrácenou tvář, tady této propagace a to vidíme jako nutkavé cvičení, které vlastně může být tím způsobem, jakým ten člověk kompenzuje ten příjem potravy a je to Patologie, která narůstá. Takže vidíme pacientky, které když neuběhnou 10 kilometrů, tak se nenají, a dokonce i některé nutí své děti, aby běhaly, aby si zasloužily jídlo. Takže ta patologie je opravdu docela rozšířená. Toto, toto patologické cvičení vlastně vede k tomu, že lidé potom mají zlomeniny, patologické zlomeniny a a trpí růz, různým způsobem vlastně uh, ten jejich organismus, uh, protože to patologické cvičení je cvičení, kdy cvičíte neadekvátně množství, neadekvátně frekvenci, ale taky neadekvátně svému zdravotnímu stavu. Takže cvičíte třeba v, v horečce a když berete antibiotika a podobně, tak to není zdravé cvičení a nevede ke zdravému životnímu stylu. Mm -hmm. To je opravdu taky velmi významný faktor, velmi významný symptom, který se velmi těžko ovlivňuje. Mm -hmm. A třeba to druhé zmiňové to vyhýbání se určitému typu mm. potravin? Jo, a no, tak to je, to, to je ta ortorexie, mm -hmm. kterou jsme ještě nezmínili, a to je vlastně taková patologická posedlost zdravou výživou. Prostě ta současná propagace zdravé výživy zase může být extrémně pojatá. Um, Některými lidmi, kteří mají perfekcionistické rysy a začnou vyhledávat jenom ty zdravé potravy, a tím se vlastně dostanou často do anorexie, do restrikce a vlastně se poškozují. Takže má to velmi blízko, jak jste zmínila, k té obsedantně kompulzivní poruše, mm -hmm. která tam může být současně s tou anorexí, může jí předcházet a může potom být daleko víc vidět, když ty pacientky aspoň doberou nějakou hmotnost, normalizují hmotnost, ale pořád je tam, jak jste zmínila, vlastně ta posedlost nějakou touhle tématikou. Ta uzdrava kromě toho, že se zbavíme pocitu viny, docela často je podmíněná tím, že se člověk přestane tím jídlem zabývat. Nadměrně. Protože to je nadměrné už trochu jiné zabývání se potravou Může být takovým pozůstatkem, nebo jinou formou vlastně toho onemocnění, které je třeba už není k hospitalizaci, ale pořád ještě toho člověka velmi omezuje v jeho zájmech a v jeho vztazích. Vy také říkáte, nebo obecně se o tom píše, že poruchy příjmu potravy jsou nemoci s vysokou mortalitou. Dokonce hmm. někde jsem četla, že snad anorexie je nejsmrtelnějším psychickým onemocněním? Je to tak? Píše se to tak, ano. Rozhodně, protože je tam hodně vysoké procento i sebevražd. Je tam hodně vysoké procento teď v těch posledních letech sebepoškozování a množství sebepoškozování může také vést k sebevraždám, ale vůbec procento sebevražd právě je u poruch příjmu potravy jedním z těch příčin velké umrtnosti. Mm -hmm. I když to nedopadne vždycky naštěstí takhle, takhle fatálně. Tak přece jenom by tě to psychiatrické onemocnění, má to samozřejmě logický vliv na tu tělesnou fyzickou stránku. Co se děje s tím tělem, kromě vypadávání vlasů, už žen, třeba ztráty menstruace? Podobně jaké jsou další ty? Tak mluvila jsem o selhání srdce, ano. takže kardiovaskulární a v podstatě každý orgán nějakým způsobem trpí, když, je, když má nedostatek výživy, tak mluvila jsem o patologických zlomeninách. Oštítné žláze, která přestává fungovat. Prostě kam se podíváte, tam je vlastně nějaká, nějaká patologie, která u každého podle dispozic může začít různě. Mm -hmm. Vy často taky mluvíte o tom, že se objevují stále nové a nové diagnózy. Už jsme tu zmínili ortorexi, tu posedlost zdravým životním stylem. A jaké jsou další, ještě, které se třeba objevily v posledních letech? Tak myslím si, že daleko více do pozornosti posunulo psychogení přejídání, které bylo tak trochu okrajové a teď s tím nárostem zase na druhém kraji spektra, vlastně nárostem obezity, psychogení přejídání a hodně také narůstá a narůstá u dětí, takže vlastně um, ta trajektorie toho onemocnění může být obezita u dítěte, anorexie a potom třeba bulimie a tak. A to je takový začarovaný kroužek, když vyléčíte Jedno, jedno, část toho spektra poruch příjmu potravy, tak se to může přesunout do další. Spadá mezi tato onemocnění například i zneužívání některých léků na předpis? Já vím, že v poslední dobou se hodně sklonuje v médiích například lék Ozempik, což je lék na cukrovku v první řadě. Že to, že je to taková dieta slavných v Hollywoodu, ale vím i už o konkrétních příkladech mm. tady u nás, docela to, se, se to i sem, používají to lidi, kteří netrpí diabetem, jen prostě proto, aby zhubli. A pravděpodobně si, si tím taky musí huntovat tělo. Ano, tím se postupně také zabýváme, jak vlastně na začátku vždycky je velký objev pozitivní, a pak se objeví to zneužívání v té oblasti, právě kontroly těla a kontroly hmotnosti. A známe taky takové kazuistiky. Snažíme se vlastně taky zmapovat ten terén a varovat před tímto zneužíváním. To je dobře, že jste to zmínila. Mhm. Vy jste zmiňovala před začátkem ještě natáčení, že vás za nedlouho, začátkem příštího roku, čeká mezinárodní konference, která se bude konat tady v Praze konference o poruchách příjmu hmm. potravy. Co tam budete řešit? Co bude tím? Co jsou teda ta aktuální, nejaktuálnější témata? Tak jedno z nich jsme teď právě zmínili. No to to mm -hmm. jsou právě te, ty nové léky, takže budeme mít, doufám, pana profesora Haluzíka, který se tím hodně zabývá jako hosta. Budeme se zabývat prevencí, kterou jsme tady moc nezmínili, takže my vlastně prevenci Děláme v rámci nějakých mezinárodních grantů, třeba norských fondů, a pozveme tedy lidi, kteří mají zkušenosti s prevencí a prevencí právě do škol, do těch prvních tříd, jak jsme říkali, čím dál tím mladší, mladší populaci. Takže budeme tam mít něco o té prevenci, potom tedy o nových, nových lécích a jejich rizicích právě v této populaci rizikové. A potom si myslím, Třetí téma, které je pro mě důležité, je vzdělávání. Vzdělávání těch odborníků. Já jsem tady se snažila jenom naznačit, že je důležité, aby člověk se šel léčit brzy a aby měl možnost najít odpovědného odborného Odborníka v, v rámci psychologa, psychiatra, nutričního terapeuta. Vlastně jde o takovou týmovou práci. Mm -hmm. Takže vlastně budeme mluvit o tom, co si světová odborná veřejnost myslí o e, potřebě vzdělávání v této oblasti, mm -hmm. což je velmi důležitá mm -hmm. oblast taky, aby byla dostupná ta léčba. Pravda, že s tím je u nás mm. minimálně v České republice dlouhodobě problém e, s dostupností psychiatrické a psychologické péče. Právě. takže to se snažíme, aby ta byla nejen dostupná, ale aby byla kvalitní, aby byla dostatečně odborná. Mluvila jste o té prevenci, je pravda, že jsme ji pořádně neprobrali a mě zajímá, ale ta prevence třeba v rámci té rodiny, jde vůbec předcházet poruchám příjmu potravy, jde něco dělat, aby, dejme tomu, to dítě do toho nespadlo, nebo aby byla nižší pravděpodobnost? Tak my můžeme jít do těch škol, mm -hmm. do těch rodin nemůžeme jít, ale to, co vlastně... To, co se týká hodně rodiny, je rodinná terapie, která jako jedna z mála u anorexie, právě u těch adolescentů, je považována za jedno z nejúčinnějších. Takže vlastně my léčíme celou rodinu. A tam vlastně je to teda prevence rozvoje toho onemocnění, ne prevence vzniku, ale může zabezpečit rychlé uzdravení. Doufáme a snažíme se taky v tom vzdělávat s, s profesory z zahraničí a podobně. Takže to je určitě dobré téma. No a asi ta prevence ještě v těch rodinách je taková, aby ty pacientky, co mají děti, aby se dobře vyléčily, aby si, aby si byly vědomí toho, že se vlastně to onemocnění dá takhle přenášet v těch rodinách a že to je hodně nebezpečné pro tu další generaci. Já vám moc děkuji, paní profesorko, že jste dorazila. Tak já vám děkuji za pozvání. A vám děkuji, že jste nás sledovali a budu se těšit zase příště. Naschledanou.